krávo. Já jsem úplná nula, já jsem dole. No úplná ne, když jsi tady. Tady máme tu naši jachtu zvenku. Tato ta jachta stojí 1 000 000 euro. Bavíš se? Nevypadám? Ne. Já vás tady vítám u dnešního videa. Možná si říkáte, Lišáku, proč nám děláš intro z postele? To vám přece dělám, ale není to jen tak jeden. Jen tak leda jaká postel. No a hned si ukážeme, proč je to dost možná jedna z těch určitě ta nejdražší postel, ve který jsem kdy ležel. Nezapomeňte like, odběr a jdeme na to. My jsme tady aktuálně s Jim Beamem na teambuildingu na 4 dny v Neapoli. Jedna z věcí, kterou dneska děláme, je den na jachtě nebo dne na jachtě, kdy my jedeme na Capri. Dalibor Cicman, CEO vlastně Jim Beamu, majitel Jim Beamu, nám prodal tuto krásnou jachtu, kterou my si dneska dopodrobna ukážeme. Začneme tím lepší a teď vám ukážu, jak vypadá výhled z Master. Tady máme postel a tady šplouchají vlny okolo. Každopádně je tady ještě jedna kajuta, tady je koupelna. Tady máme další koupelnu. Vejde se sem poměrně hodně lidí a to ukážu tady celý. A tady už je vstup vlastně rovnou do dalších kajut. Tady jsou dvě oddělené postele, televize a tady je vlastně, tady bude master bedroom určitě. Víš, to bude šílený. Nádherná velká postel, koupelna, sprchovej kol. Jaký máš dojmy z jachty? Je to vlastně, my jsme, ty už to říkal, ale my jsme se shodli, že jsme pravděpodobně na vlaku. Oba dva jsme byli na lodi. Jo, xkrát. Ale jachta kámo poprvé za mě. Asi poprvé, co jsme na jachtě. Jo, ještě na jachtě, ano. Zkus říct lidem, jaký z toho, jako, jaký jsou tvoje první pocity, co se třeba překvapilo. Kámo, třeba to, že teďko ležíme na gauči, který je mega pohodlný, a se všichni obývat, že to není jako na lodi sedneš, jako, ano, ano, tady ano. Si jako fakt jako jdeš odpočinout. Ano, je to prostě, viděl jsi, co je dole? Ne, neviděl. Tak ať tam dotočíme tenhle segment, to se okay, posereš. Okay. Tohle určitě je, ten komfort je neskutečný, ten luxus, který tady je. Je to, působí to jako obývák, nějaký luxusně baráku, tak, i komforta. Ale jsi prostě na té vodě. I designem, ale jsi na lodě. Teda na vodě. A teďka David to ještě neviděl, tak já ti budu ukázat, co je dole. Pokud mě sledujete už díl, tak víte, že miluju cestování, který je možná o mnoho jednodušší, než si myslíte. A jedna z věcí, která k tomu pomáhá, je Revolut. Určitě jste se už někde dostali do nějaký životní situace, ve který jste tak úplně nechtěli bejt. A od toho je tady Revolut. Zároveň vám na konci spotu ukážeme, jaký malý překvapení. Takže, potřebuji změnit by. No, to bylo rychlý. Jeden vstup, Eiffelova Tower. Bonjour! Mami, ahoj, ukradli mi kartu. Jak se dostanu domů? Bonjour, how much money? Mám Revolut. A díky pár kliknutím se dokážu kartu zamrazit, stejně jako jeho úsměv. ubytovat, prosím, já. ID. Nemám. Zloděj.
Já zabukovali ubytování přes Revolut. Díky Revolutu jsem navíc dostal ještě 10% cashback. Revolut je digitální banka, který po celém světě věří víc než 35 milionů uživatelů. Je skvělá v tom, že v rámci jedné aplikace můžete spravovat veškeré svoje finance, a to od každodenních plateb přes úspory až po investice. No a teď to slibované překvapení. Pokud se zaregistrujete do Revolutu, v odkaze, který máte v popisku, dostanete od nás 250 korun zdarma. To bude dobrý, kámo, když odjedu někam šíleně. Takže, hezky, ručníky. Tak jsem tady čuměl, ale... Počkej, lidi už to věděli, o co? Kámo, cože? Tady máš to všechny. Ne! Ale tady Davide, že Master Webru. Kámo. No. Jako tohle, kámo, je. Počkej. Tahle ta master bedroom je za prvý ta postele extrémně komfortní, za druhý je to jak prestižní hotelový pokoj. Chceš tady ty, ready to go evidentně. A ten kopereček? Ten kopereček je hodně silný. No. No, to jsem kámo, včera jsem slyšel, že každý maratonec má rád pozornost, je to pravda? Každý běhá maratony, aby o tom mohl mluvit. Ne, kámo, cením. David uběh maraton za 4 hodiny necelý. 3 hodiny 42. No tak to jsou necelý 4 hodiny. To je velký rozdíl, ne? Já, sorry, kámo. Ale někam podle mě přijíždíme. Braille, vole. Malové, podle mě už se blížíme na Capri. Co tam vlastně je na tom Capri, to víš? Kámo, je to strašně instagramový místo. Jsou tam mega hezký. No každopádně loď zastavuje. Kamo, musíme být nějak, počkej tady aspoň chvilku, jak to nevypadá blbě. Jsme z kajuty, kde jsou společný prostory. Tady je kapitán, ale ten to asi dičnul evidentně. Tady máme nějakou hospitality room. Tady sám pán Dalibor, díky kterýmu vlastně my tady dneska jsme. My moc děkujeme, je to poprvé, co jsem na lodi tohohle kalibru. Doufejme. David se tady zlečuduje. David už je sluděnej z jachty. Nuda no, ty vole. Davide.
Imán. Ten sedí jak to za pět dní, jak kousek odpěl. Tři jachty za pět dní. Tady máme posezeníčko. S nádherným výhledem. Skory nahoru. Jako tohle je úplně nic. Jo, tak kapitán je tady. Výhledem. Kubiku. Teďka zastávku na další výlet. Tady je vlastně kapitán. Crew. V ceně té lodi je i crew, která vlastně, to se nemůžete logicky půjčit bez toho, protože asi byste s tím moc nenaložili. Ani jdeš do vody? Ne, vážně. Hej, jsou tady ručníky? Jo, jo. I teplá sprcha. No jo, vlastně. El jefe de jefes. Tady máme šéfa Jim Beamu, čistý Pablo Escobar, ochranka, holky, manažer. Já jsem úplná nula, já jsem dole. No úplná ne, když vidím tebe. Iman jde s Davidem do vody. Má to 17 stupňů, já jsem si plavky nechal doma, protože mi ráno byla kosa. Nelituju toho asi. Co jsi dělal? Mně se to Beku nepovedlo, tak jsem tady rozkopal takový špal. Ukáž? To je není moc pěkný, no. Jsi hrdina náš. Dáme náš polský tým. Zbytek. Už to mají party. Tady Imanova amputovaná noha. Tak co? Bolí to? Co? Ne, dobrý. Už to jenom šlo krve jak zvola. No, já jsem to viděl, no. Ale jako dobrý, akorát jsem teda nečekal, že jsem se pořezal jako tolik. Víš, já jsem to viděl, je to na hluboký. Spoustě, jako hluboký a na spoustě jako místa, jak říkám, co se vzalo kde? Jdeme na Capri, kde uvidíte svoje? My tady máme teďka proti zastávku někde... Hodně někde. V jeskyni. Jak se jmenuje ta jeskyně, Anit? Nevím. To nevadí, ale je krásná. A pokračujeme dál na Capri. Jen kdybyste nepochopili, tak teď se chystáme proplout dírou. Jako za mladý. Jo, jo. Jsem odvážnej, ale viď? Je. Jako neboj se toho. Z lodí za milion euro se toho nebojí, jako. Jakože vůbec. Ne? Tak a jsme z díry venku. Děkujeme. Tady máme tu naši jachtu zvenku. Nádherná, celá zlatá. Tady máme korporu. To je úplný hovno, jo, o jachtách. Pravděpodobně jste mohli pochopit, ale... Jsem si 100% jistý, že se to dá se na ty zlepší cenu, protože tohle to je fakt podle mě přepal. Ale jako musíte je fakt skvělá dovolená prostě vzít kamarády a vypadnout takhle někam na 14 dnů, sailovat na jachtě. Asi by se mi to taky líbilo. Začít, víš? To tam dělá nějaký golfem příště a se smáli něčemu tam, ty a oni tam. Tam komentář. Financially stable laugh. Děkujeme! Bavíš se? Nevypadám? Ne. Jak moc se bavíš teď? Já mám šťastný obličej.
Jedna až 10, jak moc se bavíš? Řekl bych 2. 10. A jak je 2? Dejme.